Ahoj děti a vítejte v karanténě u dalšího dílu pořadu Učí Smaška, kde si dneska velice stručně zopakujeme, jak se dotkla české literatury ta takzvaná normalizace. Tedy si probereme 70. a 80. léta. No a jak všichni víte z dějepisu, tak v roce 68 v noci z 20. na 21. srpna došlo k invazi sovětských vojsk. Nebo to nebyla jenom sovětská vojska, ale to se nebudeme plést do literatury. A tím skončilo asi 6leté nebo 5leté období nějaké demokratizace a liberalizace Československa a soudruzi z Moskvy se rozhodli, že tady musí být pořádek a že se tady znova musí nastolit ten socialismus podle sovětského modelu. A chvíli jim to trvalo ještě, než se jim tohle podařilo. A vlastně ještě do poloviny roku 1969 se tedy stihla udělat spousta věcí, které v následujících 20 letech by byly nemyslitelné. Když zůstanu u literatury, tak třeba do čela svazu spisovatelů se dostal Jaroslav Seifert, což byl nechtěný autor pro režim komunistický. A ještě v roce 1969 se stihly vydávat knihy dříve i potom zakázaných autorů. Kdykoliv najdete třeba v antikvariátu nějakou knížku, která je evidentně stará, a divíte se, jak je možné, že vyšla za socialismu, tak zaručeně tam bude datum vydání 67, 68 nebo 69. Třeba díla Michala Bulgakova nebo Jana Čepa vycházela v té době. Tak. Ale už v polovině roku 69 se začaly objevovat předzvěsti toho, co všichni věděli, že přijde, totiž nějakého utažení šroubu. V literatuře se to projevilo třeba tím, že už vlastně cenzura stopila připravovaná vydání děl některých problematických autorů, jo, například Stankový prapor Josefa Škvoreckého. A taky i na politické sféře začal docházet k čistkám ve straně. Jo, ze strany komunistické byly vylučováni členové po stovkách a po tisících. A v podstatě byl vylučený kdokoliv, kdo neprojevil jako naprostou lojalitu tomu novému režimu. Tuším, že třeba klasický případ byl, že jim rozdali nějaké dotazníky a pokud zaškrtli, že nesouhlasí s tou invazí vojsk Varšavské smlouvy, tak už tohle vedlo k vyloučení ze strany a samozřejmě v následkem toho i třeba ztráty zaměstnání. A opět, jako v roce 1948, následovala vlna emigrace. Ze spisovatelů odešli. No ne přímo v roce 69, ale třeba o pár let později, tak ze spisovatelů odešli do zahraničí autoři jako Josef Škvorecký, Pavel Kohout nebo Milan Kundera, že tři jako zcela zásadní jména české prozy druhé poloviny 20. století. No a potom teda už v roce 1970 došlo k naprostému utažení šroubů a strana vydala to takzvané poučení z krizového vývoje, což byl dokument, který teda se nějak ohlížel za těmi 60. lety a stanovil, že má přijít ta takzvaná normalizace poměrů ve společnosti. Normalizací myšleno návrat k praktikám z 50. let, starých dobrých v uvozovkách z pohledu komunistické strany a marxistů. A ta normalizace 70. a 80. léta, na jednu stranu už to nebylo tak hrozné jako v 50. letech. Jo. Už se jako nepopravovalo z politických důvodů a když už šel někdo z politických důvodů do vězení, tak třeba dostal 2 nebo 3 roky. Jo. Daleko častější bylo, že zkrátka nepohodlní lidi ztratili zaměstnání a různí spisovatelé nebo filozofové nebo jiní vzdělanci skončili někde v kotelnách nebo v pivovarech a podobně. Ale zároveň to nechci zlehčovat, pořád ještě jako řada lidí zemřela zkrátka, protože se postavili režimu. Jako ne, že by byly oficiálně popraveni, ale nejznámější příklad je samozřejmě filozof Jan Patočka, který po vydání Charty 77 zemřel ve vězení nebo v celé předběžného zadržení, já nevím. A tuším, že jako poslední oběť komunismu se uvádí Pavel Vonka, který umřel v roce 1988, opět za nevyjasněných okolností ve vězení. No a další rozdíl mezi normalizací a mezi 50. lety byl v tom, že už těm prominentům režimu chyběla nějaká ta fanatická zapálenost. Jo, prostě v 50. letech ještě spousta lidí třeba jako vážně věřila tomu, že se nám tady podaří vybudovat nějaký ten komunistický ráj, nějakou tu utopii. Takhle byli ochotní udělat nějaké hrozné věci
jako pro nějaké to vyšší dobro. V 70. letech už tomuhle nevěřil skoro nikdo. Jeho straně zůstali věrní buď takový nějací naivní idioti, typický příklad by byl Meloušeke, že? A nebo zkrátka lidi, kteří byli oportunisti. A ta jejich náležitost ke straně nevycházela z ideologie, ale zkrátka z toho, že si chtěli ukrojit aspoň kousek nějaké moci. No. A když teda říkám, že na jednu stranu normalizace byla o dost lepší než 50. léta, pro literaturu svým způsobem možná ještě o něco horší. Samozřejmě sice neskončili na 10 let ve vězení různí spisovatelé, ale třeba v tom roce 48, jak už jsem říkal v úvodním díle, tak tam teda převzali moc nad kulturou komunisti, ale aspoň odborníci z řad komunistů. Jo? Ve 48. vedli kulturní obory politické lidi, jako byl Vítězslav Nezval a František Halas a Zdeněk Nejedlý, což všechno byly lidi, kteří věděli, co dělají. Jo? Ale když se podíváme na 70. a 80. léta, tak třeba, jo, když byl odstraněn Seifert ze svazu spisovatelů, tak po něm teda nastoupil Kainar, taky ještě dobrý spisovatel, ale ten hnedka umřel. A od roku 1972 nebo 71 byl vlastně vedoucí svazu českých spisovatelů člověk jménem Jan Kozák. A pokud vám to jméno nic neříká, tak si to nic nedělejte, protože to prostě byl člověk, který netušil moc, o čem mluví. On to asi byl teda vystudovaný literát, předpokládám, i když to nevím jistě ani, ale prostě po něm nezůstalo jediné literární nebo teoretické dílo. To byl prostě jenom ideolog, jehož jediná funkce byla šikanovat všechny spisovatele, kteří zkrátka nějak nevyhovují režimu. A stejně tak katedru bohemistiky na Karlově univerzitě ovládl nechvalně proslulý Vítězslav Zrzounek. No, což je člověk, který jeho jméno se nedá vyslovit. No. A opět Vítězslav Rzounek nebyl jako odborník na literaturu skutečný. To byl prostě jenom ideolog, který opět na Karlově univerzitě šikanoval všechny svobodomyslné kolegy a cenzuroval a tak dál. A dodnes v literární vědě se to jméno Rzounek používá jako urážka víceméně. No. A zároveň v tom svazu českých spisovatelů zbylo po těch prvních čistkách prosím pěkně 115 členů. Rozuměji 115 lidí, kteří mohli oficiálně publikovat. No, a dovedete si asi spočítat, kolik procent z nich byli lidi, kteří ani nebyli skutečně dobří spisovatelé, ale kteří prostě jenom pochlebovali režimu, takže jim režim dovoloval publikovat díla. Samozřejmě čas od času se podařilo něco vydat i kvalitním spisovatelům. Sem tam něco směl vydat Jaroslav Seifert, sem tam Hrabal, sem tam Skácel. No, ale naprosto většinu té normalizační produkce tvoří texty, nebo té oficiální produkce, tvoří texty, které dneska prostě z valné části vůbec nemá smysl se k ním vracet. No, když se podíváme na básníky, tak kdo byl v té době jako nejpopulárnější nebo nejuznávanější básník? Jo, lidi jako Karel Sýs nebo Jiří Žáček. Jo, Jiří Žáček, a to byli oba konformisti, jo, oba dva spolupracovali s režimem. A Jiří Žáček aspoň teda psal jako hezké básničky pro děti, ale jeho tvorba pro dospělé, myslím, už taky dneska řekne málo komu málo co. A Karel Sýs to jako vyloženě byla škodná české literatury. Jo. Psal básně údajně v 70. letech, ne úplně špatné, ale v 80. letech už úplné příšernosti a... Já osobně jsem s Karlem Sýsem přišel do styku akorát ve chvíli, kdy jsem otevřel jeho překlad Apollinérova pásma, které jako naprosto znásilnil. No, to se vůbec nedá číst, co s tím provedl. Navzdory tomu všemu Karel Sýs 2 roky zpátky dostal od Miloše Zemana medaili za zásluhy, že? Jakoby nebyly stovky skutečných básníků, kteří se o českou kulturu nějak zasloužili. No a co se týče prozaiku, tak opět několik málo solidních prozaiků publikovat mohlo. V 60. letech výborný prozaik Ladislav Fuchs, v 70. letech už to nebyl výborný prozaik, protože zkrátka přistoupil na ten narrativ toho vládnoucího režimu a psal díla, která tomu režimu byla poplatná. Kdo ještě? Vladimír Páral. V 60. letech byl, dejme tomu, nadějný, sice i to, co psal v 60. letech, tak nebyl žádný zázrak, ale třeba u něj byl potenciál, ale opět Páral od 70. let nenapsal nic, co by mělo stát za vaši pozornost. Jo. Takže kdo nám tu zbývá? Ota Pavel, Smrt krásných srnců, Jak jsem chytal ryby, jsou asi pěkné knížky nejednoho citlivého člověka, jak se říká, což nesnáším, zahřeju srdíčka.
ale opět pokud je otapavil vrchol české literatury 70. 80. let, tak jsme na tom ve srovnání se zbytkem světa zatraceně špatně. No ale nic proti české literatuře, ona ve skutečnosti v 70. 80. letech byla silná. Akorát se to nedělo v oficiální české literatuře, ale jednak v exilu a jednak v undergroundu. Jo? Exil především díky aktivitám Josefa Škvoreckého jel na plné oprátky a představoval světu díla českých spisovatelů zakazovaných. Paradoxně v 70. a 80. letech česká literatura ve světě byla velice dobře známá, což samozřejmě vyústilo i v Nobelovu cenu pro Jaroslava Seiferta. No a druhá vrstva nebo skupina, prout české literatury, byla ta literatura neoficiální. Ineditní, samizdatová, undergroundová, jakkoliv tomu chcete říkat. A tady se kromě starších autorů, jako, které už jsem zmiňoval, jako byl Egon Bondy, tak se začala prosazovat i nová generace. Jo? Autoři jako Magor Jirous, samozřejmě Václav Havel byl výborný spisovatel, Čuňas Stárek a spousta dalších. Takže tohle byl jenom úvod do té oficiální literatury, kterou jsem fakt chtěl projet jenom v těch nejnezbytnějších konturách. Ale a samozřejmě jo, i dneska jsou třeba literární historici, kteří jako nacházejí v té české oficiální literatuře nějaké ty perličky na dně a snaží se rehabilitovat některé ty autory, ale asi počkám 5-10 let, co z těchto výzkumů vzejde a až pak se budu pokoušet se v tom si to nějak pročítat. No. Takže příště se pustíme do zajímavějšího tématu, do českého samizdatu a exilu.